Astra JA20. Prosím tě, stáli jsme na Václaváku, na kříži. Projíždějící vozidlo, který je vyjelo právě do pěší zóny, jsme dali zastavovacím terčem, rukou ukázali, kam má zastavit. Nicméně nás neuposlechlo a začalo ujíždět, takže jsme ho následovali na majáky a zastavili jsme ho až Vladislavova 4. A pán je cizinec a nemá doklady. Astra JA 20. Prosím tě, takže v čase 17 hodin, 10 minut, zahajujeme předvedení na cizineckou policii za důvodem ověření totožnosti cizince, který nemá vůbec žádný doklad, jo?